Poď, poď. Prosím, prosím, prosím. Jeden je skoro dolu. Nice! Yes! Nice, kámo! Nemáš warp dust? Mám, mám, mám. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z miniher. Dneska jsem tady společně s Javem a Baxem. Čus! Čau! Čau. No a my si teďka jdeme zahrát Egg Wars. Skyblock? Ne, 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 to je Egg Wars. To vypadá hodně podobně. Vypadá to podobně, no. To je Egg Wars. Dobrá, Dělá, Baxi, co máš, je Egg Wars? Tu máš vajíčku. On mě to gamer ani nechtěl vysvětlit, on prostě řekl, že to pochopím jako v průběhu, a že to je prostě v pohodě, že se o nic nemusím bát, gamere. Co mám dělat? Takže základ je chránit si vejce dračí, který teďka kde máme vejce? Tady nahoře za tím obsidianem, jak je vlastně ten bedrock, tak hnedka na tom. A když ho zničím, tak je to špatný. Jo, ale tobě to nepůjde, protože to je naše vejce, klidně to můžeš zkusit. A už tady máme fanoušky na středu, koukej, hele, už chtějí jít k nám, ach jo. Hele, Boxy, ať to teda jako vysvětlím, ať víš, o co tady jde. Každý ostrov a každý tým má tři generátory. Na Iron, tam teďka stojí Javo, potom na Gold a potom na Diamanty. A jak vidíš, tak ten diamantový je zničený a negeneruje, takže toho musíš opravit a dělá si to tak, že ty klikneš pravým na ten diamantový blok. Aha. A vpravo vidíš, že na to, aby se ti to vylepšilo a aby to začalo generovat jeden diamant za 10 vteřin, tak potřebuješ 5 dia. No tak to je fakt super, no. Musíme tak získat diamanty. Se na diamanty. Jo, ty jsou vždycky na středu. Kam goldy, teďka jsem nabral, to asi úplně nic. Ne, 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 ty sbírej, za ty si potom můžeš koupit věci. Kolik máš goldů, kde seš? Bax tu přišel s ironami. Jo, pojď sem, musíš si koupit nějaký věci. Tak pojď tady obchodníkovi a tam si můžeš koupit jídlo, to je... Co je nejlepší? Ten steak, ten je nejlepší. Nebo jablko, pokud nemáš, ale ironu budeme mít určitě hrozně moc, ty jsou takový jako základní. Potom si rozklikni nahoře armor a kup si to leather. Potom je tam zbraň, tak kup si buď to dřevěnej, anebo aspoň ten stoneový a jde na nás. Javo, schodíš ho? Jo. Nezhodil. Sleduj, hele, tady je ironový generátor, ten když otevřeš, tak tam vidíš, že za 20 ironů se dá vylepšit, tak tady máš iron a klidně to vylepší. Oh, kámo, yes. Teď jsem ho vylepšil. No a teďka už potřebujeme na vylepšení 10 goldů, to my nemáme, ale máme tady ještě druhý generátor, který je tady a tam potřebuješ 10 ironů, takže to bys mohl klidně našetřit. Hotovo, oh, yes, hotovo. Super. Bakra, krása. Tak, no a bakra, potom... Bakra, bráško. A potom kámo, na středu... Kámo, já jsem měl všechny goldy a já jsem se to koupil mé. No, to nevadí, to nevadí. V pohodě, ale pojď se. Hlavně neumři. Dva týmy na nás zútočí. Kamo, jsem ready. Jo? Kamo! Hezky. Ještě dva goldy. Máte někdo dva goldy, že bych tady upgradenul ten generátor? Jak už jeden let, jo? Jsme mu to ukázali. Já se rychlo učí. Ne, tak ona to je docela jako jednoduchá hra. A, no a co ty goldy teda? Já to nechápu. Jako... Ty goldy jsou samozřejmě diamanty. Na lepší věci. No a diamanty ty se získávají jenom na středu, takže to musíš doběhnout na střed, sebrat jich tam 5, tam jsou vlastně dva generátory, nebo 3, teďka no. Nevím. A doneseš je sem a pak už si to vylepšuješ za diamanty. Ke toho to zabijeme. On nám hodil 5, takže máme na generátor. Já to vylepším, jo? Boom. No a teďka to generuje ty diamanty taky. Jo, já jsem teďka upgradenul goldy, jo, ať nám to generovalo víc. Mhm. Super. A co teď, kam co tady dělají tyhle? Můžu do nich? No počkej, nech tě nezhodí. No jo, mi je to jasný, je to jasný, jako já nechci padat. No. Je mi nejenko, jinak mám tady někde nějakou čestku, kam to můžu všechno dávat? Počkej, já postavím jednu. Oni nám dávají diamanty, proč nám jo, dávají? Jo, 23 dia nám dali. Hele, já to beru, jako já ho zabiju a jako moje výhra, jako jo. My tady jako na žádný kamarády nejedeme. Hele, my potřebujeme goldy hlavně. Max, tu je potom čestka, jo? Jo, tady ta bedna, do ní vidíme pouze my, náš tým zelených, jo? Jo, jo, jo. Takže já to tam můžu všechno házet, když mám nějaký nadbytek. Jo, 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 přesně tak. No a hrozně důležitá věc, co jsme ti ještě neřekli, to vajíčko. To funguje tak, že když ho máš, tak když umřeš, tak se respawneš. Ale jakmile už tě ho někdo zničí, tak už se nerespawnuješ. A to vidíš i vpravo, v té tabulce, když tam je X-ko, tak to znamená, že mají zničený vejce. My jsme úplně dole, jsme ten zelený tým, pozor, hra. Baka! Jo, dobrý. Jo, super. No, když se k tomu vrátím, tak dole vpravo jsme my, takže tam vidíš takový dva meče překřížený a hlavně zelený. A potom vedle toho tři, že jsme ještě jako tři hráčové. Teď to je vlastně tři členy. No a máš jo, tady potom různý ostrovy, je to teda 6 různých týmů. Na nás útočí furt ty žlutí a docela i oranžový, takže ty bych šel hnedka vypnout. A takže... Kamu, on, oh, to mě mrzí, no povídej dál.
Pojď. Yes, dobrý. No, já jsem chtěl jenom říct, že se chci vybavit a že by jsem chtěl ještě vylepšit ten generátor. Nevím, zda si mám koupit věci a jít je dávám, vypnout. Dávám ty věci do... máme strašně moc diamantů, nechceme to upgradenout ještě jednou? No, určitě, jak počkej, je na kolik to mám tak já? I v bedně? 8. 7, super. 8. To a já mám 2 a ještě. Kamo, jo, ty jsi náš. Prej, kamo, už teď někdo je chtěl křičet. No však, ale jsou tu. Kamo, co tady dělají za stavby, jako? Já se na vás teda budu dívat. Běžte, sundejte ho! Kamo, co to je tady to? Už je dole. Jest je po něm. Kamo, musíme jich vypnout, bez toho mi, pokud budu na nás takto útočit, to nedáme. Dia generátor máme na maxu, takže já si jenom počkám na ještě pár dia, ať mám irony. Pozor, je tu ironovi, už vlastně, ironovi jde na nás. Moment, já bych potřeboval, počkej, tohle, wobob. Tak jsem myslel, že ještě chvilku počkám, ale... A goldy generujeme taky? Už jsou taky na max? Nevím. Ale ty nepotřebuješ až tak moc. Hlavně, co potřebujeme, tak jsou ty diamanty. Ale za ty goldy si můžeš koupit téměř stejný armor jako za ty dia. Jenom samozřejmě za ty dia je o trošku lepší, ale... Není to až takovej skok. Teďka mě možná toto sežerou někteří lidi v komentářích, ale fakt to není až takovej skok. To byl nějaký fialový vo full iron, nějak kde je teda? Vlastně jsem si nemusel kupovat celý ten set, tam se potom dá ještě ušetřit, že to má stejně armor. Kamo, bacha! U nás je ináč hore, na strome. A když bude mít luk, tak to nám pomůže, ne? Celkem. No ano. Já už mám, můžu se střelit, nice. Je teďka nějak jako, že by to šlo? No, kamo, tu jsou dva týmy teraz u nás. On se tam zastavil. Hele, a tady druhej, to se střelím, sleduj. Bum! Nice, máš ho, kamo. Pozor, je tam ještě jeden. On je tady někde. Já jsem do ní střelil. O ne, já jsem umřel. Já mám hrozně málo. Yes, je po něm. Ale nice. je tu ještě jeden, pozor. Já potřebuju životy. Toto nie je možné, keď tuto takto útočí a... Pinknul jsem ho, nebo ne? Tu dejte ho, pojď. Je po něm. Dobré, nice. Máme. Pozor, ne, on skočil dolů ten s tím diamantovým mečem. Kamo. Tak ten už nás asi vypne. Jo, mám no, ho, dobrý. Mám. Kamo, já mám jenom srdíčko. No já to taky moc nemám. No, já nemám absolutně vůbec nic teďka. Kde? Pereš se s ním? Tady, za náma. Je po něm? Nice, máš. Na ránu. A další. Jas, ty vole. To jsem spinknul možná do voidu, ne? Počuvajte, já spinknul? Hoši. Ne, tak on mě, kámo, já jsem pozor. Se zašel podívat a on tam byl zatím. Pojď, spinkněme ho, Max. Hoši, k nám jsou ty největší dálnice. Ale však a čuduješ se. No ne, no, mně to přijde jako kdyby jsme streamovali. No, úplně. Backstreak se ještě ptal před videem, tyjo, jaký to je jako streamovat a tak. Minecraft, ty minihry, co mu říkali, že jaký to je prostě šílený, jaký na nás jsou ty dálnice a představ si tady to, ale ještě horší. Někdy teda jenom. Máte ho, pojď. Jo, nice. Super. Počujete, ale... zkusíme to tak zahrať, že já se zkusím teraz vybavit, ako půjde na nás útok, já půjdem na těch žltých. Ne, já chci jít útok, mě to ne, já jsem u tebe ve videu taky vypnul asi 3 týmy nebo něco. No dobré, tak dobré, musíme se ale vybavit, toto musí být taktické teraz. Hej, co ty diamanty, mě přijde, že tam vůbec žádný nejsou. Lebo jich já to půjde jako stakuju a vždycky ty český věci, to někdo vybral. A někdo za to vždycky nakupuje věci. Já se tam vždycky šudlím tyho na svůj vlastní luk. A nic. Já jsem si za to koupil už dvakrát luk, že jo. Kamu, bacha, už tady jdou další. Ale líbí se mi, jak to Bugs dává do té bedny, to je prostě super, moc si za to nic nekupuje, on to vždycky uloží do té bedny. Jako, s tebou se mi dobře hraje, takový hráč je málo tady. Hele Bugs, asi by si se mnou mohl jít útok za chvíli, já už jsem téměř vybavený a je tady týpek vybavený, další. Tak počkajte, iba nech se aspoň já základně vybavím, keď budu na nás útoky, víš, aby som trošku vedel ustať. Jo, dobrý, už jde pryč. Dobré, pak další tam je, ale jo, další tam je. Jo, jsem ho viděl, co jak zaučil, yes. S tím diamantovým mečem. Uměl ještě dobré. Ten oenchantovaný. Hezky. Yes, žlutým zničili vajce, to je super. Hele, červený teďka jde. Jo, spinknul jsem ho, easy. Tak, a jdeme útok, Bugsy, pojď se mnou, pojď na střed. Kam někdo jde zleva, nebo zprava teda spíš, vidím. Jo, to bude ten oranžový, protože oni jsou hnedka tady, když půjdeš teďka kus rovně, tak pak vlevo. Jo, ale ten je dobrý zrovna tady ten hráč. Jsem dostal úplně nejvíc. Možná asi taky dostaneš. Jo. Oh, já jsem umřel. Já jsem to pokazil úplně hrozně. Vás vypol oboch? Ten je dobrý, ale. Hoši, dávám na střed ender chestku. Tak. Vlastně ta bedna, co máme doma,
tak když ji otevřeš kdekoliv jinde, tak tam máš vlastně ten stejný inventář, že to je... Ale oni to můžou zničit nebo ne? Můžou ji zničit, ale nic z toho nevypadne, jenom zmizí ta bedna, ale ty věci, co v tom máme, zůstanou. Kámo, tak to je chytrý. Jo jo, vieš, a tým pádom máš takto diamanty smart home, a můžeš tam hodit. Jo, já teď, jak jsem pozbíral se 7 goldů, tak já to dávám do tý šestky. Jo, jasné. Tak a Gamrik, potom ty budeš mít aj krompáč? No, já teďka sbírám goldy a diamanty doma. Kámo, teďka tady je mega moc diamantů. Beru diamanty a zdrhám. Jinak pokud máte hodně goldů, tak je dobrý si koupit speedku. To je za 10 goldů. Jo? Mm-hmm. Jsem nevěděl, že to je. No, to moc lidí jako nepoužívá. Ty jo. Hustý. Kamo, 6 diamantů, hele, házím vám to do české, tam 11 diamantů, jestli tak ten, co nás zničil, tak teďka vypil červený. Jdem skočit ku žlutým, že či tu nemají diamant. Kamo, u žlutých je! Tak ber a dávej do bedny. 48 diamantů. Ber a dávej do bedny. 48 diamantů, ale jdem si něco koupit rovno. Kupím si warp dust, kupím a iron... Kamo, goldou tu je tě... Ty vrďo. Golden apple, co dělá golden apple? To si koupím. Ono ti to dá dvě srdiečka navyši a dohýluje tě. Takže mám to sežrat už teď? Ne, to si dej maso normální. Kamo? Tady je? Je u nás, kámo. Aha. U nás úplně vy to. Ako přišlo? Ne! Počkej. Kamo, game over. Je, to jsem já, Javo, co točíš do mě? Sorry. Mě zničil, jak se tam dostali? No, podle mě Ender Perlou. No, oni se museli pornout, já jsem si toho moc nevšímal, ale jednou jsem stihl vypnout toho lepšího. Počkej, já potřebuju ty diamanty. Ty jsi umřel, co, Baxi? Jo, já jsem mrtvej. Koda. To nevadí. Javo, já jdu rychle útok, já mám jablka, Ender Perlu, warp prášek, všechno, tyjo. Jdu útok, dokud nemají ty věci. Kamo, já je budu sledovat, budu ti říkat, jo. Gamergen s tebou, musíme to risknout. Jo, teďka nebo nikdy. Hodím se ku ním? A jo, já už u nich jsem, kámo. Už u nich jsem. Pojď, kámo, skončil jsem. Oni mají. Hodil po mně gravity granát. Aj. Prosím. Yes. Warp dust použij. Drej! Kámo, dobré! Hraju, kámo. Tak, pojď. Teďka je čas do zářit. Počuji, ještě červený stále žije. Pozor, pojď, gamer, dáš? Dva, to dám. Jeden je skoro dolů. Nice! Yes! Nice, kámo! Ty vole. Učekaj, kámo. Nemáš warp dust? Mám. Použij ho. Už jsem ho dal. Pojď. Boom! Pojď. Yes, nice, baby, kámo! Viděl jsi to, to bylo úplně skvělý. Kámo, tak to si zahrál jak pán. Tak to jo, tak to já čumím. A co teďka? Když ještě... To teda se musí teďka si dokoupím ty věci, co jsem měl, že jo? Znovu. Kámo, jeden červený je naživu. A kde je ten červený? Hele, teďka jde do toho jednoho, do toho srdíčka, nevím, jak se tomu říká. Jo. Ten je full iron. Rozdechávám to ještě docela. Bude boj červený versus oranžový. A kde jsou, Javo? Žlutý skončil, lol! Červený je teraz u oranžového. Hele, zatím jsi v pohodě, zatím nikdo na tebe nejde, my ti řekneme. Ale hoši, to vyhrajem, já to cítím. Nebo to hodím perlou vedle někam do vojdu a umřeme. To stále. Ne. Velmi teď dobré. To musíš vyhrát, teď už neexistuje nic jiného. Za tohle všechno, to je taková třešnička na dortě, že teďka vyhraješ, že ty tu třešničku potřebuješ. To jo, to by bylo fajn. Já jsem to dokonil, že já jsem sa tiež portol ku ním, ale on po mně hodil gravity granát, mi polku života pomaly ubral. A už ma potom dokaličil, ale aspoň jsem ho trošku zdržal, aby si ty mohl zničit vajce. Já jsem to měl docela o kousek, oni tam potom ještě prutovali na mě. A co všichni teďka dělají? Oni teďka nic nedělají. No už je iba jeden červený, on si zháňa teraz tiež veci. A kde je? U červených? On je u oranžových. Kamo, pozor, on toho žltého zhodil tak, že hodil gravity granát na most a spadl. Ono mě asi možná neví, ne? Nevie, pojď krásně. Gamer, pojď! Tak pojď! Dáš ho! To musím dát! Jo! Vyhráli jsme vaši! 2,5 srdíčka! Tak jo! Hezký! A někdo, já ti věřil! Tak to teda, tak ty to bylo. Krása, na to, ale hoši, to na to, ako jsme sa branili na začiatku a tak toto skončilo, tak super podľa mňa.
No, Baxi, první hra, co jsi jako hrál. Jako intenzivní teda, nebudu kecat. A vyhrál jsi. Hlavně. Jo, samozřejmě, já jsem rozhodlý talent. Rozhodně jsem neumřel hned na začátku. Jako, mně se líbilo, jak jsi na začátku hnedka rozjel ty upgrady. Ani jsem ti to pořádně nevysvětlil a ty teďka. Jo, tady ten vylepšu, nebo už něco, že potřebuju goldy, nebo tak a už si jel prostě. To je na tom to super. Nicméně lidi, já doufám, že se vám líbilo dnešní video tady z Egg Wars. Pokud byste chtěli víc videí z Egg Wars nebo Bed Wars, ty bychom teoreticky mohli dát příště. Tak pokud chcete, tak nezapomeňte dát like, případně odběr. Baxův kanál a Java kanál máte dole v popisku tady toho videa, takže tam si můžete taky mrknout a já se s vámi loučím. Mějte se hezky, ahoj! Čau!